Aha. Tak čau, já vás tady zdravím na přednášce o PHP internals, o tom, jakým způsobem se nějak vyvíjí PHP a jak se dá o tom získat informace a jak se dá do toho zapojit a tak. Takže základní zdroj o PHP vývoji je PHP mailing list. A tak já nevím, kolik z vás je tak starých, že ještě jako ví, jak ty starý mailing listy jakoby fungovaly. Přijde se, kdo ví, jak fungují takový ty starý legacy mailing listy, kterým se třeba vyvíjí Linux a tak. Jo, jo. Ale jsou tady nějací mladí, koukám, třeba jako já, co nemusím úplně znát takový legacy technologie. Tak jakože PHP je docela starý jazyk, když ne tolik, ale tak pořád se vyvíjí na těch mailing listech. A mailing list je něco jako fórum. Jo, to znamená, jsou tam normálně vlákna a může se to větvit, akorát, že fórum má vždycky jenom jakoby to vlákno a v tom jsou ty příspěvky, ale ten mailing list, tam ty maily mají jakoby stromovou strukturu, že vždycky se odpovídá na nějaký jiný mail, no, takže ty maily tvoří takový pěkný strom, díky co je to jako svým způsobem víc nepřehledný a na druhou stranu to má spoustu výhod, že jednak teda ten strom dokáže přesně pochytit to, jak se tam komunikuje a jednak to umožňuje takový ty věci, že protože to je mail, jo, tak můžete jakoby poslat jakoby kopii někomu přímo, že jo, a tak. Takže je to prostě něco jako fórum, ale lepší a víc legacy. Když je to teda na té adrese news.php.net a PHP má těch mailing listů asi, já nevím, 150 a z toho jediný, jako na který dává smysl číst, je ten PHP internals. Všechny ostatní jsou jako, že tam je bordel nebo tam nic není. A tak jak se dá teda číst ty informace z toho mailing listu, když se vlastně diskutuje o tom vývoji. O, tak nejjednodušší, co můžete udělat, když se prohlížíte, otevřete news.php.net, lomeno PHP internals. Jo, a to je přímo jako ten oficiální, takový jednoduchý webový interface, který vlastně vykreslí ty maily z toho mailing listu. Jo, je to pěkně lineární, není to nějak srovnaný ve vlátnech, takže se to blbě čte, ale je to pěkně po čase, je to jenom seřazený, že jo, ty maily, jak tam přišly podle času. Tak to je ten oficiální, lepší, takový moderní, co teďka nedávno docela někdo napsal, jak je to PHP internals, tak někdo napsal PHP externals IO, jakože se to internals jako otevírá světu, tak je to takový externals IO, to je nějaká motivace za tím názvem. A to je teda mnohem hezčí web, kde jsou ty maily pěkně seřazený v tom stromu, jak to dává smysl. Takže to je taky lepší způsob, jak to číst ty maily. Další způsob, jak se dá k těm informacím dostat, je, protože to je vyloženě fakt mailing list, tak se tam normálně teď na ten secure PHP, ne tomhle mailing list z PHP a tam jsou mail, a oni vám každý ten mail, co tam dojde, přepošlou. Jo? A pak používáte prostě na to normální mailový klient, protože prostě je to mailing list, takže mailový klient se na to dá používat. A poslední způsob, jak se to nám číst, je, pokud vás mailový klient, jo, typicky potřebujete mít nějaký fakt hodně starý a divný mailový klient, aby to uměl. Jo? Takový ty hipsterský nový data ani zapomeňte, ale takový ty starý divný mailový klienty, co vypadají strašně hnusně, tak je velká šance, že byste to třeba nikdy nepoužili, ale budou podporovat ten Network News Transfer Protocol. Jo, takže tam dáte ten server, tam vždycky dáte ten news server, dáte tam adresu news.php.net a on si přes nějaký ten archaický super protokol, desítky let starý, vytáhne seznam těch, jakoby těch channelů, co tam jsou, když si zaškrtnete PHP internals a pak můžete to číst jakoby přímo přes ten starý protokol, jak se to dřív četlo před těma desítkama let. Jo. Takže když to je nejvíc jako old school způsob, tak je ten protokol. Když chcete poslat mail do internals, tak protože to je zase jako je to prostě mailing list, tak fakt se to dělá tak, že se pošle mail. Pošle se to na adresu internals, znamená, že to php.net. Když pošlete úplně první e-mail, tak vám přijde zpátky mail, že to musí, že jste jako neznámá e-mailová adresa a musíte jen tam poslat, na to odpovědět nějakým něčím, co je v tom mailu, nějaký instrukce. A oni vás pak to ověřejí a příště už to přijde do toho listu. Jo, neděste se, že to je trvá dlouho, je to prostě mail. To není tak, že to pošlete na forum a je to tam za 10 sekund, to prostě pošlete a můžete třeba jako den, že? Dva. Občas vždycky tak třikrát do roka se ten mailing vždycky nějak rozbije a že to zahazuje většinu mailů, tak toho se taky neděste. Jakože prostě pošlete tam mail a nesne jako malický mátek, protože se to asi neposlal, tak tam pošlu znova, že jo? Vždycky ty začátečníci na ten internát to pošlu tak pětkrát ten mail, že si myslí, že to nedošlo. A ono to došlo, a ono taká trvá dlouho, protože to je mail, takže nesmíte na to spěchat. Základní pravidlo mailingu jste říká do not to post, takže když dáte reply, tak ten reply musí být dole, pod tím, co je citovaný, ne nad tím. No, tomu se říká to posting, to se nesmí. To dostanete vynadáno, je to ve všech pravidlech napsaný. Tak.
Další věc, jakože, protože tam toho provozu docela dost, tak se tam snažte neposílat blbosti a dost jako se zamyslete nad tím, co tam pošlete. Je většinou dobrý, jako než tam první pošlete nějaký debilní nápad, tak strávit jako čas za jako prohledání těch archivů, protože v podstatě všechny nápady, co jste kdy měli, tak už někdo jako měl před váma a to jsou tam o tom jako rozsáhlý diskuze a argumenty o tom, proč jo, proč ne, jaký to má problémy a tak. Takže pokud chcete navrhnout nějaký geniální feature, tak jako určitě prohledejte ty archivy. Další věc je, že jakože v PHP se hodně, jako možná to není vidět úplně na povrch, jo, ale interně se fakt hodně dbá na zpětnou kompatibilitu. A vždycky prostě jednou za čas tam narazí nějaký hipster, který říká, mám nápad, jo, PHP má špatný apičko, všechno to zahodíme, jo, v PHP 8 všechno deprecated a dáme úplně novou, tak prostě to, jako jakmile navrhnete nějaké libovolný BCBerry, který není jakoby extrémně malý, nebo není extrémně snadno obhajitelný, tak to v životě neprojde. Prostě jakmile navrhujete něco, co je BC break, tak to většinou ani neskoušejte. To je prostě extrémně těžké prosadit cokoliv, co rozvíjí kompatibilitu. Ozvlášť, jak už zpětě se snažit zrušit nějaký funkce, to jsou fakt dlouho, to není tak jednoduchý. Další místo, který je výrazně méně známý, tak to je takový jako skoro tajemství, že vám to prozrazuju, jo? Takže nesmíte to zneužívat. Tak existuje i chat, kde se vyskytuje hodně moc internals lidí a to je chat na Stack Overflow místnost 11. Takže když se chcete jako začatovat s těma lidma z internals, tak tohle je to místo. Zatím je to není moc zaspomovaný, protože o tom lidi nevědí, že se tam vyskytují ty core vývojáři. Takže to opatrně, zase tam vyposílí ty blbosti. A teď něco o tom, jak se teda vlastně vyvíjí jakože ta nová verze. Jaký to má ten lifecycle, v jakých fázích se tam co děje. No. První se to dělá tak, že prostě ty nové věci jdou jakoby přímo do masteru. To znamená, že teď je třeba PHP, prostě tam v tom repozitáři PHP, teďka větev master, jo, a z toho časem někdy bude prostě větev pro PHP 7.2. To máte tam prostě větev PHP 7.0, PHP 7.1 a větev pro PHP 7.2 teďka není. Takže momentálně se to všechny věci dává jakoby do masteru. Pak když někdy, prostě jak se přibližuje ten okamžik, že by se mohl začít řešit nějak ten release proces, tak jedna z prvních věcí, co se dělá, že se takzvaně branchuje ta větev. To znamená, že se prostě založí skutečně ta větev PHP 7.2, jo, a řekne se, že teda ty nové věci se budou dávat do PHP 7.2 a případně se budou meržovat do masteru. Další klíčový okamžik, který nastane, že každý jakoby minor release, to znamená 7.1, 7.2 a tak dále, tak má vždycky takzvaný release manager. A release manager je extrémně, nebo vždycky od nějaké doby jsou vždycky dva, se volej. Kvůli tomu, kdyby jeden neměl čas, nebo tak. A je extrémně jako důležitý, pokud chcete cokoliv řešit do nějaké verze, vědět, kdo do té verze, kam chcete něco dostat, kde je aktuálně jakoby release manager. Protože release manager je ten člověk, který má reálně, jakoby, má vlastně to, že PHP nemá jakoby žádnou hierarchickou strukturu, jakože není tam žádný, by byl nějaký boss, diktátor, rozhodovat, co by to rozhodoval. Jo. Takže se to celý nějak demokraticky prosazuje, ale každá ta minor verze má právě zvolený ty release manažery. A ty jsou jakoby diktátoři a tím konkrétně minor releasem. Oni mají vždycky finální slovo na tím, co do té verze jde a co do té verze nejde. Pokud máte nějaký problém s tou verzí, je potřeba něco vyřešit. Oni jsou jediní, kdo jsou schopni jakoby to třeba prosadit. Znamená, že to, co se třeba stalo, tak v PHP 7.0 Derek, který dělá datetime extension, tam prostě poslal jakoby brutální BC break. Jo, a teď prostě, co s tím chcete dělat? To prostě už meržnutí věci. A tak můžete se o tom zkusit bavit s Derikem, ale protože znáte Derika, tak víte, že s Derikem není moc rozumí slovo. Takže třeba to, co jsem já dělal, třeba kam, že tak prostě najde ten commit, který tam rozbíjí a pingnete ty release manažery. Protože jak jsou jenom tři lidi, prostě to můžou reálně změnit, revertnout ten BC break, který jsi tam dostal z té verze. Jo, a je to potom může změnit ten člověk, co tam poslal, protože to bylo v daytime extension, tak Derek jakoby maintainer daytime extension, takže ten se tam může dělat, co to chce. A pak jediný, kdo ho může přehlasovat, jsou release manažery. Takže potřebujete vědět, kdo jsou release manažery a zavolat release manažery a zkusit to vysvětlit jim, oni jsou většinou rozumnější. A ty jediný to můžou prostě jakoby revertnout. Jo, takže to, že třeba nemáme PHP 7.0 brutální BC break, na to nebyla 7.0, na to byla 5.6, nevím. Brutální BC break daytime je, protože jsem prostě napsal release managerům a ty jediný to jako dokážou změnit. No, takže vždycky dobrý vědět, kdo jsou. Jo, většinou v tom PH, když internás čtete, tak se jim vždycky říká jenom a RM. A takže pokud vidíte někde RM, tak vždycky to znamená release manager. No, další věc, co se stane, jak se zvolí ty release managery, takže se sestaví jakoby plán,
jak se to bude, jak se budou vyvíjet ty verze. To znamená, že načrtne se, kolik je alfa verzí, kolik bude beta verzí a kolik je RC verzí, jo, a dá se k tomu data. Jo. A to je jako hrubý plán, který se samozřejmě reálně mění, ale plus mínus se podle něho jede. Nejvýznamnější bod časy, který nastává, je, když se takhle první beta. Jak nastává první beta, tak je feature freeze. To znamená, že žádný RFCčka už se jako nesmí meržovat do té větve. Žádný ten feature, tam nesmí, už tam to jenom bugfixy od té bety. Že beta je feature freeze a zase pokud jako se diskutuje o tom, jestli něco teda je bugfix, nebo jestli to nová feature, tak release manager má vždycky finální slovo. Jsou ty lidi, co reálně rozhodují, co do té verze půjde a co do ní nepůjde. Jo, pokud se nějaká feature ukáže jako nestabilní, že prostě jsou s ním problémy stabilizovat do té verze, tak je release manager ten, kdo to vyhazuje z toho. No, že to revertne, pokud jsou problémy. Takže pokud máte něco problémy s tím, jak to vypadá ty verze, tak release manager ten, kdo to rozhoduje vždycky. No, další pak jsou ty RC fáze. RC fáze vždycky jakoby tak dlouho jsou RC fáze, než to není pocit, že to je stable, většinou se jich je třeba 6 nebo tak. Ale když to není stabilní, tak se furt přidávají nový RC fáze, až si řeknou, to je už to docela dobrý. A pak typicky si zjistí, že jsou Vánoce a říkají si, že nebudeme dělat stable, budeme mít okolo Vánoc, tak třeba ještě víc RC fází, aby se to stalo za Vánoce a tak. A pak teda vyjde ta stable. A tak jak se tam dostávají, jak se dostanou jakoby nový změny do PHPčka. Tak je pár lidí, který má jakoby přímo přístup do toho repozitáře a můžou si tam vlastně dělat plus minus, co chtějí. Teda oni vědí totiž, co tam dělat nesmí, tak to nedělají, že jo. To jsou ti core vývojáři, co dělají na engineu, anebo každá ta extension má vždycky nějaký maintainer, který se o ní starají a typicky můžou dělat jakoby drobný refactoringy v té extensioně a pak fixovat to bez toho, aniž by museli dělat nějaký procházet RFC patusem. Ale cokoliv, co je jakoby, co i když je to bugfix, ale má větší BC break, dotaz do toho dopad než triviální, nebo je to jakákoliv nová feature, tak musí striktně procházet RFC patusem. Jo? Pokud chcete přečíst o tom, jak přesně ten RFC proces probíhá, tak to je ten první odkaz Wiki PHP.net RFC How-to. Je jako přesně popsaný jako ten poměrně netriviální, co musíte všechno dodržet, jo? Takže kdybyste chtěli napsat RFC, tak to fakt musíte přečíst poměrně podrobně. Jo? A první odkaz na tom je ještě na další dlouhý článek, kde je jenom na další věci o tom. Takže musíte si přečíst tak dlouhý dva články. A zhruba, kdybych to měl zhrnout, tak ten RFC probíhá procesy navržený tak, že vy první by se teda navrhne nějaká změna, takže byste měli poslat ten internals list něco jako takový jako quick feedback, jakože jestli to není úplný blbost, ta věc, jestli má vůbec psát to RFCčko, jo. Takže tam prostě napíšete, já bych chtěl tady tohle to přidat, jo, a oni vám většinou řeknou to, ne, to je blbost, to už tady někdo před 5 lety někdo procesoval, už všechno máme prolistikovaný si noob, že si to nezjistil, takže to zase platí, když tam chcete něco navrhnout, tak už to skoro určitě někdo nazval před váma, takže si zjistěte ty předchozí diskuze, jaký se toho týkaly. Jo, ale když teda, jo, má ten člověk štěstí a ty lidi mu řeknou, jo, to je dobrá funkce, to by se nám líbilo, jo, tak pak pokud nemáte karmu, tak musíte získat karmu. Karma je jakoby způsob oprávnění, který se v tom PHP ekosystému používá. Jo, karma je něco, co vám může dát jednak právo psát na tu wiki, a jednak je to, jednak, když máte nějaký vyšší level karmy, tak můžete komitovat prostě do toho repozitáře. A pak ještě myslím, že jsou nějaký ještě vyšší level karmy, že můžete komitovat do toho engineu PHPčka. Jo. Takže když jako tam píšete poprvé, tak musíte získat karmu, což většinou znamená, že tam píšete na internals I'd like to write this RFC, jo, a potřeboval bych na to karmu, abych to mohl napsat, šup, tak vám dají karmu, to většinou proběhne v pohodě. Takže dostanete karmu a pak napíšete to RFC. To RFC zahrnuje takových několik klasických sekcí, jo, zahrnuje to vždycky věci jako co se teda navrhuje, proč se to navrhuje, jo, musí tam být vždycky diskuze na tom, jaký to má BC break, věci a tak dále. Jo, když to všechno napíšete, tak se pošle, tak musíte poslat takzvaný jako RFC announcement na ten mailing list, jo, což je věc, která má prostě, musí být na, jako v tom subjectu, musí být na začátku na těch závorkách napsaný slovo RFC, takže oznamuje to nový RFC a tím se to dostává do discussion period, který musí trvat minimálně 14 dní. Jo, takže od doby, kdy je jakoby posláno to RFC, tak minimálně 14 dnů se diskutuje o něm. Jo, což je extrémně důležitá fáze, kde je velmi triviální se jakoby zapojit jako pro vás, jo, a mít jako reálný dopad, který jako není nesmyslný na vývoj PHPčka. Je to fakt doba, kdy prostě se o tom RFC diskutuje, probíhají tam logické diskuze, takže je fakt dobrý, jo, tohle je ta doba, kdy jako nejsnažší se zapojit.
Jo, prostě vyjde to RFCčko, vy si ho přečtete a říkáte si, to je blbost, to není blbost, přečtete si argumenty všech těch ostatních lidí, co o tom diskutujou, jo, a tak pokud si myslíte, že máte třeba nějaký novej dobrý argument o tom, jak by to šlo zlepšit, jo, myslíte si, že tam je něco špatně, by se to dalo nějak vylepšit, nebo že to je úplná blbost a máte na to fakt dobrý argumenty, které tam nejsou už třikrát zopakovaný před váma, jo, tak to je ten okamžik, kdy je to tam dobrý poslat. Pokud skončí ta diskusní period, která trvá vždycky minimálně 14 dnů, tak se to dostává do hlasování. Hlasování trvá minimálně 7 dnů, ale většinou trvá delší dobu, většinou se trvá 14 dní. A na hlasování momentálně tak je to tak nastavený, je tady asi nějaký wiki.php.rfc/voting, který popisuje ty pravidla toho hlasování. Tak pokud to RFC navrhuje jakoby změnu jazyka, to znamená, že by bylo jakoby potřeba udělat změnu té language specky a tak, tak musíte mít aspoň 2/3. Jo, aspoň 2/3 lidí musí hlasovat pro vás. A pokud navrhujete něco, co není změna jazyka, což typicky znamená, že se tam přidává nějaká nová funkce, nebo jakože něco, co už ten jazyk umí, akorát si rozšiřuje nějaký apičko, tak na to stačí jakoby jedna polovina, nebo respektive jedna polovina plus jedna, myslím, jakoby ostrou majoritu. Jo. S tím, že teda to, jak se hlasuje, se dost možná změní. Jakože je zrovna nedávno relativně se zase řešilo, že by to hlasování předělali, aby to tu dvoutřetinovou majoritu vždycky, protože tady není úplně vždycky jasný, jestli to má být dvoutřetinová majorita nebo ne. Ale takže to možná se ještě bude měnit, že to bude vždycky dvoutřetinová majorita nebo nic takového. Další věc, co jsem chtěl říct, takže PHP má takový trošku problém, že není úplně jasný, kdo by vlastně měl mít právo hlasovat. Jo? Když říkáte, kdo teda vlastně, kdo jsou ty lidi, co o tom hlasují? Jak se já můžu stát tím člověkem, abych taky mohl hlasovat, jo? Tak typicky prostě hlasovat můžou, podle toho, jak je to nějak napsané v tom RFCčku, všichni lidi, kteří jako jsou nějakým způsobem kontributoři do PHP, což je definováno ve velmi volném smyslu. Takže typicky lidi, co něco když si poslali do dokumentace, můžou hlasovat, jo? Lidi, co poslali když si nějaký kód před x lety, taky můžou hlasovat, jo? Takže dneska tam může hlasovat tak nějakou plus-minus kdekdo, kdyby si na tom někdy něco poslal nějaký patch a nějak si do toho dostal, takže nemá to nějaký jednoduchý systém. Kdyby se přemýšlí, že by to nějak vylepšili, jako aby nějak lidi vybrali tu skupinu lidí, co má hlasovat. Že třeba problém, který tam vzniká, je, že pokud je nějaká jakoby změna, o který jakoby můžu hlasovat jenom jakoby hodně chytří lidi, co tomu hodně rozumějí, a což můžeme do toho hlasovat nějaký nubové, že jo. Typicky je prostě problém, že oni tam prostě se hlasuje o nějakém interním refaktoru toho engineu a nějaký prostě nubové, co o tom životě nerozuměli, protože asi je fakt hodně málo lidí, co rozumí tomu, jak funguje interně ta virtuální mašina tomu, a teď jim tam do toho začnou hlasovat nějací divní lidi prostě. Jo. Víte, jaká je nejhlasovanější RFC, co kdy jako podle mě bylo? Jakože vždycky to má po nějakých jako pár dnesky, kde si ty hlasují, ale jedno RFC, které mělo brutálně víc hlasů, než co měly kdy všechny ostatní. A to je hlasování o tom, jestli bude PHP 7 nebo PHP 6. To je hlasování, prostě, jo, vždycky, jak se hlasuje o důležitých věcech, tak nikdo nehlasuje, že jo. Ale jak se hlasovalo o tom, jestli teda ta další verze bude PHP 6 nebo PHP 7, úplně všichni se zapojili, nadšením bojovali za svoje názory. A teda vyhrála PHP 7, jak víme, ale teda to byla diskuze, jo. Páni, to byla diskuze. No. A teda další zajímavost, jako nejkrvavější RFC, co bylo. Jo, jak jste už to byli do krve, třikrát někteří umřeli a vstali z mrtvých prostě, jo, prostě. Tak nejkrvavější RFC, co kdy bylo a co fakt prošlo jakoby extrémně těžko a špatně a prostě spousta lidí okolo toho bračila a trávila, vytrhala si a trávila jako časy psychiatrických léčarná, nebo nevím, prostě byl to fakt tvrdý boj, tak jsou strict types, teda scalar typy v PHP 7. A to je věc, která jsem dostala fakt jako... To byl tak tvrdý boj, jo, jak to tam dostat tu funkcionalitu. A tam byly tak dlouhý, jakože tolik desítek, stovek mailů okolo toho bylo napsaný. Jo. A to RFC mělo asi 7 verzi, vždycky to někdo napsal. Prostě bojovala tam 14 dnů, to bránil to RFC a snažil se ho prosadit. A pak úplně vykrvácený, polomrtvej odešel. Teda jakože ne, už nikdy nebudu nic psát na internet, to prostě nejde psychicky vydržet. A zase povstal někdo nový bojovník a bojoval, jo. Snažil se argumentem prosadit, jo. A zase odešel. A jo, a trvalo to fakt jako lidi a vraceli se a furt nový verze RFC, až nakonec to teda prošlo, ale jakože jenom proč si ty diskuze, které okolo toho byly a kolik lidí odešlo a vrátilo se a kolikrát ty RFC přepisovali, to je fakt brutální. Normální z něj se odpověděla, to je fakt skálení typy v PHP 7, ty vole, to byla diskuze nejbrutálnější.
Tak, teď jo, já jsem říkal, že je dobrý třeba zapojit se do té diskuze, do RFC, tak ještě jako nižší level, já aspoň si ty RFC přečíst, abyste věděli, co se do toho jazyka vlastně navrhuje za změny. Jo? Tak jak se o tom dozvědět? Jedna věc je teda, že v těch mailech je tam vždycky ten, to si tam je ten prefix RFC, když je tam jenom RFC v hranatých závorkách, tak je to, že se oznamuje nový RFC, když je tam RFC a druhý tak v hranatých závorkách je VOUT, tak takže se startuje voting period RFCček. Takže jsou taky lidi, co nic nečtou a kdy vždycky mají oči od toho VOUT a vždycky jak hlasujou. Že to je zajímá, nic jiného nezajímá, takhle to mají prostě, musí tam být RFC VOUT, aby to lidi mohli standa sledovat. Věděli, jak se mají zapojit. Jinak teda všechny ty RFCčka sídlí na adrese wiki.php.net/RFC, je to vždycky rozdělený po nějakých sekcích, jakože jo, po tohle jsou RFC, kterých se teď nějak bavíme, tyhle jsou teď ve fázi hlasování, tyhle jsou, že jsou schválený a tyhle jsou, že už se nikdo ani se o ní nechce bavit. A další super nástroj, který není moc známý, je na takové divné adrese, to je ten php.rfcwatch.beberlay.de. A to je tool, kde máte prostě v slide panel, vidíte všechny ty aktuální jakoby hlasování těch RFCček a vidíte, jak aktuálně máte tam ten grafík nekreslený, kolik je to procent a vidíte tam prostě ten stream toho, jak lidi hlasujou. Tak to je super na sledování těch RFCček. Jo, tak tady nějaký teda level, jak se zapojit. Level 1, to je furt jako vlastně můj level, jo. Level 1 znamená, že ten mailing aspoň jako čtete. Nemusíte číst daleka všechno, tam jsou jako občas jako diskuze takový, že je dobrý to nečíst. Třeba ty pětky, když se do diskuze zapojí Lester Kane, tak je dobrý vědět, že to nemá cenu číst, protože taky je člověk, že on furt píše nějaký PHP 4 aplikace a vždycky, když se navrhne libovolný zlepšení PHP, tak on řekne, ale ne, v PHP 4 světě, tohle to nekompatibilní, to mi něco rozbijete, a vždycky patrstuje. Tak to je bojovník, co vždycky říká, ale Composer to nikdo nepoužívá, já tam mám ještě ty své legacy systémy, nebo neměníte mi to. Takhle jste, jak je nejlepší, no. Druhý teda level, který já používám zatím dost výjimečně, je teda to, že občas na toho mailing listu něco postnete, typicky uvnitř té discussion fáze RFC je taková ta nejlepší doba, že prostě máte nějaký dobrý argument, který tam ještě nebyl, jo, tak to tam postnete a můžete reálně teda něco změnit. A level 3, a tam jsem teda ještě naupgradoval, že si napíšete to vlastní RFC. Jo, vymyslíte si nějakou vlastní jednoduchou funkci, zjistíte feedback na ní, napíšete RFC, propio a tak dále. S tím, že tady jakoby dostání nový funkcionality do PHP má jako ty dvě složky. Jedna složka je napsat ten patch, kde standardně, jakože aby se o tom RFC vůbec začalo hlasovat, tak už musí být napsaný patch. Takže aby se jakoby hlasoval nejenom o té funkcionalitě, ale i o té implementaci. Zvlášť u některých věcí je ta implementace extrémně důležitá. Třeba, jak někteří asi víte, a chtěli bychom to, tak třeba typovaný properties, jediný důvod, proč nemáme v PHP typovaný properties, je protože ještě nikdo nevymyslel, jak to napsat dobře. No, takže to je někdo, že lidi si říkají v PHP, no, skalární typy dávají smysl, u metod returna vydávají smysl, ale typový properties jsou blbost. Ne. Typový properties tam lidi chtějí docela v internet, takže se tam asi dostanou, ale ještě zatím nevymyslel, jak to napsat dobře. Takže jsou prostě takové věci, co prostě čekají jenom na dobrou implementaci. Stejně další problém, že je dobře řešit kovarianci a kontravarianci u argumentů a u return typů. Zase jediný důvod, proč je to vyřešený jakoby špatně, nebo jakoby omezeně, je prostě proto, že nikdo nevymyslel, jak to by vlastně implementoval dobře. Oni napsali RFC u těch return typů, kde to pěkně popsali, jak to bude akademicky fungovat, pustili hlasování, ale uprostřed toho hlasování poslali mi jako, ale kluci, máme takovou blbou zprávu, my jsme to zkusili napsat a ono to nejde. To prostě nejde tak implementovat, jak je v tom RFC, to toho chování nejde z hlediska návrhu PHP dosáhnout, musel by se překopat celý Zend Engine uvnitř. Takže OK, stornujeme hlasování, upravujeme chování, trošku to posekáme a máme ty return typy, co máme, že jo? Co má, že když třída podědí nějakou metodu, co má return type, tak tam musí mít stejný return type, přesně. Jo? Nemůžete jakoby omezit. Což je daný právě tím, že zjistili, že to nedokážou implementovat. No, takže jsou tam jako takové věci v PHP, jestli říkám, proč tam nemám, budeš mě třeba nikdy jenom nenapsat, kdyby se takhle implementovat. Ale co je podstatné, co jsem vlastně tady chtěl říct, že na to, že sice patch je jakoby required pro ty RFC většinou, ale ne vždycky ho píše ten člověk, který píše to RFCčko. Jo, to znamená, je tam ten, jako ten politický boj, kdy vy fakt bojujete v těch internách a diskutujete tam s 14 s těma lidma a pak se hlasuje a oni mají ještě další připomínky a vy pořád diskutujete. Jo, děláte, je to fakt tvrdý politický boj,
tak to je ta jedna část, druhá věc, že někdo napíš ten patch, jo. Že občas se to dělá tak, že prostě nějaký chudák tam bojuje prostě do krve a prosazuje ty RFCčka a nějaká je domluvený s někým, že mu napíš ten patch, jo. Takže v tom RFCčku je napsaná taková věta, patch will be provided by, a někdo prostě ten nějaký zkušený PHP vývojář to pak rychle napíše. Jo, a to je konec, koukám. Takže dotazy, dostáváme se k dotazům. Jaký máte dotazy ohledně toho, jak si vyvíjí PHPčko? A ty přispíval si někdy do toho internals a něčím, jakože nějakou funkci, kdyby jsi zmínil? No, já jsem tam psal, jako já jsem psal nějaký maily, jako nepsal jsem žádný kód pro to PHPčko. Já jsem na tom tady ten level 2 contribute to discussion. Znamená, že psal jsem nějaký maily ohledně toho, že některé věci tam byly špatně a bylo to potřeba na to upozornit. Nebo že jsem otravoval ty release manažery, aby revertoval nějaké změny, než se nám rozbije celý PHPčko. A tak, takže občas otravuju věci, no. Ale jinak jsem nic neprogramoval. Já mám jako to-do list věcí, co chci naimplementovat, ale mám takový, ale kdybyste někdo chtěli si to vyzkoušet, postavit nějaké pažde, ale jako se znám fakt takových pár jednoduchých věcí, které bude jednoduchý prosadit, jo, do PHPčka, jo, třeba takový příklad, jo. Funkce array unique má, že první parametr je to pole, který se, na kterém se dělá unikátní věci, a druhý parametr je sort, jak se to, jako sort type, jak se to řadí, jestli si to vybavíte někdo z hlavy apičky PHPčka. U mě to teďka výchozí je sort type string, nebo něco takového, no, že array unique výchozí implementace funguje tak, že dělá string cast. A pokud je to má stejnou stringovou implementaci, tak si řekne, že to je, jsou stejné hodnoty a jedna z nich se vyhodí. Druhá možnost, které můžete nastavit, je nějaký prostě regular comparison, to znamená, že to prvná dvěma rovná se. A to, co tam chybí, je, že tam potřeba přidat třetí flag, který bude strict a porovná s třema rovná se. A to je triviální věc, jo. Bude to jednoduchý na implementaci, bez problémů to projde tím RFC procesem, nikdo podle mě na internals nebude procesovat, je to prostě jednoduchý, nekonfliktní. Ale tak někdo to musí udělat. Tak kdyby se to někdo chtěl udělat, tak to udělejte. A já mám víc takových jako drobných věcí, co se, takže kdybyste si někdo chtěli vyzkoušet něco napsat, tak já mám nějaký nápady na jednoduché věci, které projdou a které jako zlepší život lidem. Jo, nějaký další dotaz, ty máš dotaz? Kolik taky těch hlavních lidí, který jako zatím jako stojí? Protože já si vzpomínám, když tomu de facto velel Rasmus, ale to už je hodně nedávno jako historie. Rasmus vždycky dorazí jedno za půl roku. On píše ještě ten mail. Tak kolik je tam těch hlavních jako takových těch tahů, dejme tomu? No, hele, je tam pár lidí, co dělají jakoby na tom Zen Engineu, to znamená hlavní vývojář je Dmitry Stogov, to je vývojář z Zendu. To je jako asi jediný člověk, co je vlastně zaplacený na full time, ten toho dělá hodně. Pak další člověk, co toho dělá hodně, asi ve volném čase je takový dobrá, je samozřejmě Nikita Popov, náš nejlepší Nikita, který dělá nejlepší změny. Další pak je tam nějaký Lorenz, vlastně nějaký Číňan, zase brutálně nadupaný hardcore CE vývojář, ten taky dělá Zen Engine. Tak to jsou tak tři lidi, co nejvíc dělají podle mě to jádro. Pak tam jsou vždycky nějaký lidi, co dělají ty jednotlivé extensiony. A nevím, třeba, že Derek dělá ten datum. A pak je tam nějaký takový divný, jak se jmenuje, Yakuso, nějaký asi Japonec, co třeba dělá sessions, jo. A ten je ten největší chudák, on je takový, no nic proti nemu, ale ten vždycky navrhuje nějaký změny a oni mu je furt zamítají. Jakože PHP session mají prostě strašně debilní implementaci, máte milion problémů. Ale prostě, a on je jako jediný, kdo to nějak řeší, akorát mu to moc nejde a oni mu to vždycky zamítnou. Takže on vždycky řekne, je to na nic, navrhuji to opravit takhle, a oni mu řeknou ne. Takže on je taky vlastně chudák, on je jediný, kdo se fakt snaží ty sessions opravit, ale oni mu to furt zamítají, takže... Protože on to většinou vymyslí taky blbě, jo? On myslí, je to špatně a on myslí, jak to ještě zase rozbít jinak. A oni mu řeknou, jako pokus dobrý, ale to taky nejde. Takže není to taky jednoduchý session opravit, jak by se dalo. No a pak je tam, já nevím, jaký lidi jako Stas nebo tak, je tam jako pár lidí, kteří jako, já nevím, třeba pět, jakože je tam takových těch 10-15 men, co se opakují jakoby hodně. Jakože ale spíš, jakože většina lidí, jak se spíš zapojují do diskuze, než by něco programovali. Třeba Stas je jediný člověk, kterému mám nehacknout všechny weby, že ten chudák to už strašně moc let, ten nepojde, tak je jeden z největších veteránů, co furt chudák opravuje, to Stack Overflow bugy, co tam jsou, že jo. Ale taky věci. Tak ten tam furt fixuje ty security věci. Chudák. No, nějaký další dotazy? No? Myslíš, že ten proces toho vývoje je efektivní, nebo byly tam nějaký snahy změnit třeba něco z toho, jako ty mailing listy, případně zkusit spalovat? Hele, vždycky tam někdo jednou za čas dorazí, jako že nějakým geniálním nápadem něco jako nahradíme mailing listy za nějaký discuss forum nebo něco takového. Discourse se jmenuje, že jo, to nový takový hipsterský forum. A to vždycky to nemá šanci nikdy projít, tak ani zkoušejte.
To skončí velmi rychle špatně, protože on rádi ten mailing list jako fakt má nějak spoustu výhod. To oni spoustu věcí, které posledná vám nic neumějí, zároveň je na to všechno navázaný. A jako stejně věcí nevím, takže ten mailing list jakoby funguje dobře ve skutečnosti. S tím jakoby nejsou problémy, takže trvá to chvíli, než to dorazí, protože se nějaký mail startuje, ale... Ale jakže povětšinou to funguje dobře. Ten RFC proces od té doby, co se jakoby nastartoval, vlastně funguje taky dobře, že PHP že od 5.3 nebo tak nějak se vlastně začínalo vyvíjet docela rozumně. Že tam většinou nedostávají blbosti a užitečným věcem většinou projdou. Takže jakže funguje ten proces docela dobře, taky rozumně demokratický a zároveň to nemá žádného lídra, že to funguje tak jako docela nevím. No. Celá mi to přijde jako zajímavý způsob vývoje, že nemá to žádného lídra, vždycky se zvolí jakoby jenom lídr, nebo vždycky jako dvojce lídrů pro tu jednu konkrétní minor verzi, který vlastně se starají o to, že furt vycházejí ty setníkové verze, že jo, tak jo, to vymýšlejí, co tam teda, jestli tam ten buffix může být v té setníkové verzi, nemůže, jo, to všechno dělá ty release manažery. Ale jinak prostě je takový, že se tam, to nemá nějaký centrální řízení, no, a docela to funguje podle mě dobře tomu, no. Jak se volají ty release manažery? Teďka aktuální. No, když půjdeme na wiki.php.net/todo71, tak to zjistíš. No, David. Má nějaký jiný jazyk takovýhle podobný způsob řízení? No, já myslím, že jako nemá moc právě, no. Většinou ty jazyky, nebo jakože třeba Swift taky všechno probíhá přes nějaký ty, jakože ty jejich jako change, co se hlasujou nebo tak. Ale prostě přece jenom Swift pořád má nějakou tu vision od Apple, která ten nějak centrálně řeší. PHP prostě nemá vůbec žádnou centrální vizi. Takže vždycky prostě někde se to snaží, aby to trošku uhnout k objektovému programování, někdo víc k funkcionálnímu. Víc to tak nějak podporuje všecko, no. Jaký fáze je 7.2 a jestli už první existují nějaký RFC? Co? Ale to jsem třeba zahávání špatná věc, musím se na to podívat. Jak je to fáze, já to tady možná někde otevřím. Hele, tohle je ten RFC Watch, jo, kde tady vidíme, jaký jsou fáze ty jednotlivé věci. Kde tady vidíme třeba, jo, teď dlouho nikdo nehlasoval, jo, 3 sekund. Ale tady vidíme třeba, co voted yes on reference assignment, tadada, list reference assignment, tak dále. Ale že tady vidíte ten stream toho, z těch jednotlivých hlasů, což většinou nikomu moc nezajímá. A tady vidíte, jo, jak jsou ty RFCčka aktuálně, jaký mají stavy. Tohle je teda ten návod, jak se dělají RFCčka. Nějaký základní pravidla, to je ten další link. Potom... Jo, tady si vidíte aktuální RFC. Tak třeba vidíte implemented pro PHP Next 7.2. A takže schválený a implementovaný pro PHP 7.2 máme debugging, PDO, prip, já to možná zvětším. Tady nějaký debugging, trochu prepared stepping emulations, converting numerous keys in object array cast. To nevím, jestli znáte ten problém v PHPčku, kdy se castujou, nebo že objekty i pole používají interně hashmapy. Ale liší se jedním zásadním věcí, že hashmapa v objektech má všechny klíče stringový. Hashmapa v poli má klíče buď stringový nebo číselný a oni se hashujou jinak. A když se to kástí rychle mezi objektama a polema, tak se můžete dostat do stavu, kdy vytvoříte objekt, ze kterého nejde přečíst tam ta property nebo něco takového. Že jakoby se tam dostane ta property se špatným typem. A ten důvod, proč to tam je, byl jakoby rychlostný, jo? Že prostě oni jenom jakoby prohodili tu hashmapu interně. Jo, že oni vzali tu hashmapu z toho objektu, takhle vzali ten pointer a narvali ho do toho pole. Jo, až na to, že reálně v tom PHP v tom poli potřebuješ prostě ty hashmapy dvě, nebo respektive ona je tam jedna, ale má jakoby jiným algoritmem hashovaný číselný indexy. Tak tohle RFCčko říká, že když se teda dělá ten cast, tak se provede rychlej lineární scan, kde se zjistí, jestli je tam nějaký ten index čísel, jestli je tam nějaká jakoby číselná property, kterou by bylo potřeba recastit, a pokud jo, tak se to celý prostě projde, jako celá ta hashmapa musí znovu projít a musí se rehashovat. Ale pokud to není, což bude 99% use case, tak se udělá ten rychlej lineární scan a pak se jenom prohodí ten pointer na tu hashmapu. Takže je to takový pomalejší volnice, než je to současná implementace, a na druhou stranu to bude dělat korektní výsledky a nebudu vám to vracet prostě rozbitý pole.
Jo, další věc tady tak, tady větka, diesel 0 parametry, tak to zakázali. Counting on unbuntable object. Jo, teďka PHPčko má... No, každopádně PHPčko má takový zase drobný problém, že když zavoláte count nad něčím, co není countable, když já třeba count a dáte jako parametr string, tak to vrátí vždycky jedna. Což je taky divný, tak si řekli, že když to někdo podělá a dá do countable, dá do count, něco, co není countable, tak to vrátí warning. Zase nějaké blbosti, nějaké drobnosti. Jo, ale dostala se nám Argon 2 algoritmus, což vyhrál nějakou tu password konferenci nebo něco, do password hash. Jo, to je BC break, hash context býval resource. Mimochodem, víte, jediný důvod, proč jakože jak PHP 7 jedna, jak máme ty typy, tak proč resource není type hint, proč není type hint nebo resource? Protože oni se resourceů chtějí jakby zbavit, oni chtějí všechny resourcey předělat na objekty. Tak nechtěli umožnit, aby si mohl type hintovat resource, protože pak je to byl BC break. A teď, když nejde type hintovat, tak můžou udělat takovýhle změny. Jo, to jsem prostě jako něco jiného, to je jedno. Takže prostě chtějí postupně předělat všechny resourcey na objekty. Tak to je tohle třeba jedna konkrétně dělá ten hash context, což je ten objekt, ta resource se tam předává. Ale další pak je tady milion věcí, o kterých se týká teprve, jsou jakoby under discussion, tady vždycky milion věcí. Třeba arrow function jsou takový nejzajímavější. Z těch jako, co se tam možná dostanou, možná ne. To je, počkej, tohle, jo? Já vidět ten příklad, jakoby, dá to sobě něco? Ne? Ne? Jo, že tady vidíte, že se tam ta třeba to, ta, musela by to bylo celý function něco, tak se tam třeba jenom fn, z toho udělali nový klíčový slovo. Jo, a pak to má takovou víc javascriptovou syntaxi, že se vynechá ten resource, vynechá se ty složený závorky okolo toho. Jo, jinak když se ptáte, proč dát to fn, tak je to kvůli tomu, že v PHP prostě nejde tam dát jenom tu šipku, protože to má syntetický konflikt. Takže to museli řešit takhle. To je třeba pěkný RFCčku, co je v plánu. Co to je ještě pěkný v plánu? Server, no jasně, request objekty to vždycky někdo navrhuje, to neprojde. Object type hint, jo, object type hint vypadalo, že skoro projde, ale nějak to vyfakovali, neprojde to asi. Že tam přišel Nikita a řekl, ne, a většinou, když Nikita řekne, že ne, tak ta šance, že to projde, je nižší. Evolutionary Martins, jo, tohle je to RFCčko na to, že se zruší ten, že, ta, to, že některý RFCčka potřebovali jen 50% hlasů, že vždycky budou potřebovat dvě třetiny na cokoliv. A hlasy se to v tom pomere. Jednak 50, či ten za ty druhý. To zrušení 50% hlasování. Vlastně. Ty jo, přidat funkce str begins a str ends, to jsem ani nevěděl, že někdo. Intersection types, to už tak nikdo neprojde. To se už neprošlo, podle mě, myslím. Ne, jo, ne, to jsem se vlastně nehlasoval. Neprošlo union types a tak o intersection types ani nenavrhli toho hlasování. Protože tady by nemělo šanci, že? Mně se líbí čárky přivolání funkce za poslední prvkem. Jo, to jsem, teďka jsem o tom někde hlasoval, nebo bude se o tom hlasoval. Tady to je prostě milion, no. Jo. Nevím, no, kde je taková to s těma čárkama, někde to tady bude. No, ještě nějaký další dotaz, nebo to zavřeme finálně. Bude to na druhé pokračování? To co? Ta pejnář, bude druhé pokračování. Nevím, no, co bys chtěl za pokračování, jakože si tady pošleme nějaký pull request do PHP. Což mi okrát taky funguje, to jsem vlastně neměl říct, co? Že PHP, jak má pár let GitHub, tak můžete poslat pull request. Je teda velká šance, že se toho nikdo několik let nevšimne. Jakože ta cesta, kterou jsem popsal, znamená cesta přes ten internal mailing list je jako výrazně lepší. Je to, co jako používají jako ty seriózní lidi. Ale když jste velcí hipsteři, tak můžete poslat pull request. Dostanete jako feedback na ten kód, ale je taky velká šance, že z toho nic nebude. No. Jakože. Ale pokud máte první implementaci, tak to není špatný nápad poslat RFCčko v pull request a doufat, že se toho někdo všimne. Jak za mě to nás je všechno, tak to končíme. Díky za pozornost.